Zdravím všechny lidi. Jsme v nějakém baráku. Nevíme v jakém, vůbec nevíme, co nás tu čeká. Půjdete s náma, projdeme to spolu. Řvali jsme tady, doufám, že tu nikdo není. Může tu někdo být, nevíme. Je to obrovský barák, pojďte se s náma podívat. Tak lidi, jdeme na to. Tady můžete vidět, že tu je docela dost místností. Vidíte komár, vypadni. Normálně, až kračuť se, já jsem chtěl být slavný. Tyjo, tady vcházíme do první místnosti. Poměrně zachovala ještě. Kamna. Jsou v celku. Nevidíme botu. Oooo, tyjo. Tady se normálně ještě křesla a gauč. Tady počítač. Tak to je mazac teda. Tam ještě tady nějaký stůl. Do prdele, zase na něco šlapu. Teď vám to tam nebudu vypípávat. Doufám, že by to nikomu minulo neurvalo uši. Aha. Tady jsou odpadky jenom, to tak vypadá. Nějaká vana. Tady se půjdeme podívat. My se to tak proštějí do okolo. Ty jo, tak to ten počítač, lidi. Normálně to ten počítač jsem měl taky. Jako, nevím, jestli úplně ten samý, ale takový starý to kdysi bývalo, no. A jak vidíte, tak i ten starý počítač, co je tady, tak ho někdo vyraboval a vzal si z toho věci, které nemají žádnou hodnotu. Ale drsné, no. Takže půjdeme se podívat dál. Co to je tady za místnost? Řekneme tady. Tady už je tma. Nějak tady tu. Haló? Tady teče voda. Aha, já vidím až na půdu. Tady už je to propadlo. Nevím, jestli to bude vidět. No a tady už je to z části propadlé. To je stará televize ještě. Starý kredenc. To bude ještě bez tak černobílá televize. A co je tady za tou kredencí? Nějaký boiler. Nějaký čurbes. To vypadá, že byl nějaký asi mražák. Tady je cement, takže asi měli v plánu udělat nějakou rekonstrukci. Ale už k tomu nedošlo. Ještě závěs. To jsou asi ty dveře. Jo, jo. To jsme prošli tu dma. Tady jsou záchody. Dál nejdu radši. Ty vždycky víte, co tam je. Opět záchody. Ty ale jako nedohledal jsem, čemu to sloužilo, protože to je úplně obrovský barák. Tady byly opět nějaké záchody. Jestli to byla nějaká restaurace, hospoda. Máš ten telefon, přisvícuj mi trošku. Mám s tobou baterku, ať lidi něco vidí. Tady je co? Asi nějaké harampádí. Tady máme nějaký obraz. Ani nejde poznat, co to je. No možná to je, ale já to nevidím, protože nemám brýle. Jsou nějaké filmky. Tady je skříňka. Jsou motory. Takže opravdu nevím, čemu to sloužilo tady ten velký barák. Tady jsou sklenice na zavařeniny. Takže já se ještě podívám, ale já jsem se díval a nikde jsem to nedohledal, tu historii. To jsou tašky střešní.
to je, vypadá, že je plná místnost. Ne, to je, odtud jsem přišel. Tady, to jsou další dveře. Tam jsem byl taky, tam jsme už byli. Tady jsme, ale tady jsme byli, tady je vlastně to průchozí, tady jsem to lidem ukazoval, ale tady jsme nebyli, tu jsme nebyli. Zase nějaké harampádi, různé věci. Jinak u toho posledního videa jsem si všiml, že se mi hrozně klapala ruka. To bylo tím, že jsem byl docela ve stresu. Jsem tam měl takový nepříjemný pocit v tom baráku. Takže půjdeme se podívat nahoru. Takže tady hnedka jsou nějaké dveře. Podíváme se, kam vedou. Vlastně na záchod, kam jinam, že? A dál tu nic není, ne, jenom záchodek. Tady už je venek. Můžete vidět. Jdeme do dalšího poschodí. Jsou opět nějaké cihly, tady už se to nějak bortí. Ta podlaha, tam vzadu. Počkej tady. Je to, fuj, tady někdo sral. Hele, kočka. To je kočka. Ahoj. Ahoj. No, pozor, kočka tam běží. Chudák. Takže tady bydlí kočka. Tady přímo na tomhle křesle. Jak jste mohli vidět. Takže to je její domov. Teďko. Tady vcházíme do dalšího pokoje. Zase tady zpátky. Ona se ti bojí. Ona nepůjde dolů. Tady je to zamknuté. Nevím. Klíka byla nějaká zarazná. Jdeš na dvůr? Jo. Ona se tam ležela, ti to pokoje, ona se tam ležela na křesle normálně. To je nějaká domácí ta kočka. To je další pokoj. Opět tu nic není zachovalého. A tady je vlastně ta půda. Tohle byly ve spodku. Tady elektřina, doufám, že mi to nezabije. A já tady jenom tak proletím. Tady stejně toho moc vidění není. Možná ty židla. To vypadá, že to byla asi nějaká restaurace lidi, nebo já nevím. Zase restaurace je blbost, protože jsem tahle kolo. Jsem si ani nevšiml. Restaurace zase je blbost, protože jsem tam neviděl nějakou velkou halu na to, aby tam byly stoly. Ale já fakt nevím, co to bylo. Tak se mi na to neptejte potom, já fakt nevím. Ale vidím, že to je super special kolo. No jinak. Jinak to nic není zajímavého. Nějaké harampádi zase. Takže půjdeme se podívat do dalšího patra. Vcházíme do dalšího patra. Vypadá, že tady vcházíme už na půdu. Jo. Tady už je půda. Jo. Tady to smrdí. Vidíš to? Tady nějaká postel. Tady vypadá, že někdo ji přebýval, ale dívejte na to. Jako krásné vázičky. Ještě nerozbité. Starodávné. Dívejte na to. Tady ještě jedna, ona schovaná. To je. Je dokonce nějaký klavír. Nebo nevím, jak se tomu říká. Ale ty vázičky jsou hezké.
A je nějaká svíčka stará. To hodně harampádilo. Tady je něco, co to je. Nevím, ale je to staré. To je co, tak nevím. Nějaká židla. Tady máme obrazy. Chcete se podívat, co je tady ten druhý? Těžko říct. Jsi mi vzal rukavice. No, to nechci moc sahat. Tam je auto, že? Že přijelo to auto. Pět. Tady už není nic zajímavého květináče. Se jdu podívat lidi, co to za auto. Hele, jako čepka. Takže lidi, vcházíme do sklepa. Já se tady musím protáhnout. Pojďme se podívat, co nás tady dofují komáři. Co nás tady dole čeká. Ty. Klasický sklep. Tady je co. Nějaká malá místnost, to bude nějaká komoda. Co je tady? Nic. To je zajímavé, že? Že to nic není. Ale nějaké hřebíky staré, rezavé. Ne, tady není nic zajímavého. Stropy jsou strašně nízko. Pojďme se podívat, jestli najdeme něco zajímavějšího tady. Opět nějaká místnostka. Tady slyším kapat vodu. Je to docela strašidelné. A docela velké. To hodně pavučí. Vidíte se mi? Je to opravdu hodně pavučina. Už mám na obličeji tady pavučina. Že už bych si z toho mohl uplést vetr. Tady už nic není. Nějaký motor. Vidím tu generátor, tady to má vidět. Tady už nic není. Tam vzadu jsou nějaké boby. A to je všechno. Takže to bude k dnešnímu videu všechno. Mějte se zatím hezky a brzo se uvidíme u dalšího videa.